Dobrý den, dovolte, abych vás dnes pozdravila z Hannoveru. Veletržní centrum sálá jarem a přípravy na mezinárodní veletrh Hannover Messe jsou v plném proudu. Již přes 75 let se stává výstaviště v Hannoveru místem setkání pro strojírenství a zpracovatelský průmysl. Nejinak tomu bude v letošním roce na sklonku dubna, kdy se zde od 22. do 26. dubna koná veletrh Hannover Messe. S tím, jak se mění doba a technologie kolem nás, se samozřejmě mění i hlavní témata této mezinárodní akce. V dnešní době, kdy se výrobní podniky potýkají s problémy, jako je změna klimatu, rostoucí ceny energií nebo nedostatek pracovních sil, se samozřejmě veletrh snaží najít vhodná řešení na tyto problematiky. Je to například využitím automatizace, digitalizace nebo umělé inteligence ve výrobě. V celkem 15 výstavních halách představí přes 4 000 vystavovatelů z celého světa své inovace a novinky. Česká republika je zastoupena 23 vystavovateli. Již nyní se můžete podívat na katalog vystavovatelů, kde firmy představí své firmy a produkty. Vydejte se s námi do Hannoveru, do světa inovací, do světa budoucnosti a do světa trendů. Vstupenku na veletrh vám rádi poskytneme zdarma. Získáte ji registrací e-kódu, který naleznete na našich webových stránkách zastoupení pořadatele v České republice www.proveletrhy.cz. Těším se na vás, na setkání v Hannoveru a v případě dotazů se na mě samozřejmě můžete obracet. Nashledanou.